Tak vážení diváci, blbci, dneska vám chci natočit další zajímavou věc. Se podíváme do bytu nějakého. Teď se tam něco děje, tak budeme asi zastavovat. Tak tady je ta grupa moje, se kterou chodím. Tak vážení diváci, blbci, dneska vám chci natočit další zajímavou věc. Jak už jsem říkal, tady jakoby to stěhování do těch měst a ta industrializace v 70. 60. letech má za následky, že vlastně opuštěný domy, ale nejen domy, ale i celý bytový komplexy. Takže pro takový lidi, co mají rádi takový opuštěný místa a představy, já to miluju, představovat si, jak to tu asi vypadalo, že vlastně tady byly zaparkovaný třeba auta, i si tu děti hrály třeba. Je to u takový velký silnice teda, nebo velký, prostě okresní silnice, a jako nevím, co tu přesně jako mělo být lákavýho na tom tady postavit tu bytovku, a zároveň jako není to tak, že byste tu nepotřebovali auto, jo? Auto jste tu vždycky potřebovali v těch 70. letech, ale tak konečně vám ukážu tu bytovku. Podle schránek si představte, že tu muselo být teda 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 16 asi bytů teda. Jo? To znamená 16 bytů v těchhlech dvou bytovkách. A co je třeba zajímavé, že tu jako i v tom malým komplexu, že tu byl nějaký teda obchod, jo. A když se na to podíváme tady, co to mohlo být za obchod, tak no nějaký prostě okna, že by, nebo prostě nějaký, co by to mohlo být, jako nějaký malířství, nebo prostě jo, nějaký, nebo možná obchod s jídlem, nebo ne, žárovky tam, no nějaký vidím. Prostě byl to obchod a měli tam i sklady vzadu, to je vidět, jo. Vy to nevidíte, prostě měli tam i sklad. Tady prostě krásné jako vchod, úplně si to dovedu představit. Balkon nade mnou. Jo, a tady je druhý křídlo toho domu, bytového komplexu. Podívejte se, že mě třeba přijdou fascinující i vždycky tyhle věci, jo, že to bylo tak udělané, že ještě se tak chodilo, nebo měl někdo možná ložnici v tom nadchodu, jakoby, jo, nebo v tom podchodu, v tom, kde se šlo do toho dvora. Tam se budeme podívat. A vím, já jsem tu jednou s jedním člověkem mluvil, já jsem tu nedaleko měl takovej svůj první dům, do kterého jsem se nastěhoval, když jsem tu žil poprvé, jakoby před těma 12 lety. A musím říct jednu věc, že vlastně já jsem tu mluvil s jedním člověkem, co tu bydlel, a on se tenkrát tady odtud stěhoval, že to budou zavírat, že tu bydlí už jenom asi 3-4 rodiny, takže to vlastně on tenkrát jako opouštěl a hledal bydlení, jo. Ale já se nevěděl, jo, to je tak 10 let dozadu možná, takže před 10 lety tu ještě bydleli lidi. Je to fascinující, ne, že antény, mámhle satelit na balkoně, a tady koukám, že do toho obchodu je otevřeno. Hej! Co to tu bylo? No tak normálně sem chodí lidi asi. Jo. Vidíte, stropy už asi nějaká voda, loupou se omítky. No to byl vchod do toho. Do toho obchodu, tady máte ještě takový ty převozní věci, že jo, kde takový ty, jo, jak se to řekne, takový ty jakoby paletový vozíky, jo. No, a teď se podíváme, jak tady měli jako zahradu, že jo, zahrádku. Tamhle vidím ještě někde, možná vy to uvidíte, možná věšák na prádlo. Jo, a také prostě každý měl balkon,
No a těch bytů, to byly nějaký jedničky, dvojky byty. Sklep měl každý. Takže určitě ještě nedávno, jako jak říkám, před 10 lety tu jsem byl v kontaktu s jedním týpkem, člověkem, který tu ještě žil tenkrát, jo? Takže to je tak 10 let, je to zavřený. Je to zajímavý, že takovýhle jako prostor tu je docela dost. A že to je nevyužitý, prostě nejsou tu ani ty přistěhovalci, ani ty utečenci nebo uprchlíci. Podíváme se ještě dovnitř tady. Podívejte se, ještě tu byla i značka jako rezervé pro vozíčkáře, takhle měli vchod normálně. No tak, dobrý den, hej. Je vidět, že prostě, ale odkud se vemou třeba pak ty odpadky všechny, jo? To mě prostě fascinuje, že prostě dáme se šlo do sklepů. No a tady byly byty. A máme ještě na jednom bytě, ještě máme ten. Podívejte se, na jednom bytě je ještě věnec. Doufám, že tu není někde elektřina nebo to. Se podíváme do bytu nějakého. Tady normálně byl obejvák, kuchyně. Topení jsou odmontovaný, tady měli. To byla nějaká jednička, tady byla koupelna, sprchovej. Ještě je tu záchod hezký. Ale koukám, že třeba stupačky nejsou úplně jako špatný. No. Normálně jako... Ale co se stalo s tou podlahou? Nazdar blbci, zdraví vás největší blbec Evropy. Jsem ve městě, který se jmenuje Erschnellstvík. Kdo se zajímá o hokej, tak ví, že to je město, ve kterém sídlí klub Modo, který vychoval spoustu slavných švédských hokejistů. Taky tohle město, který má 30 000 obyvatel, tak má největší koncentraci multimilionářů ve Švédsku. A mají tu i takový zajímavý panelákový stavby, který bývají v různých reklamách a v různých televizních pořadech. A já si jdu dát kafe, protože dneska jedu do školy, já studuju na lesníka, když už pracuju jako lesník, tak bych měl být i vystudovaný lesník. A dneska máme jako školní den, protože to je vlastně celý studium je za počítačem, je nová doba, že jo, studium za počítačem. A dneska máme takovej jako společný den, tak jedu 300 km do školy, máme tam být v 8:30 ráno, takže jsem vyjížděl v 5:00 ráno, cesta mi ubíhá krásně a jdu si dát kávu a podívejte se, jaký tu mají ty byty. Támhle je takovej jeden, oni ty balkony z toho vyčnívají úplně, je to až divný, jo? Že ten balkon je úplně jak třeba zasklený venkovní pokoj, že to úplně vyčnívá. No a tady trošku na druhé straně je takový klasičtější, ten má ty loďie takový ne tolik jako venku, ty tak splývají trošku s tou fasádou, ale tamhle ten barevný, on je ještě barevný, vy to ani nevidíte asi, ale je prostě červeno-oranžovo-zelený. You can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make. Yo, I got a lot of shit to say, so I'ma do this every day. I'll be writing things until I'm fucking buried in my grave. 6 feet deep under, but my body won't decay. Cause my messages are timeless, so they'll put them on display. Oh yeah, I rap with a certainty, I have a sense of urgency. A message for eternity, for everyone internally. I had some people burning me, but now they fucking learn to see. I ain't the one to fuck with, now they looking nervously. And I don't really care what you think of me respectfully. You can kick rocks if you think you're fucking better, see. I will outwork you, turn you to an enemy. Hurt you so bad that you're gonna need some therapy. I got the motherfucking recipe. I've been cooking up heat.
Jo, ne. Tak zdravím vás, fanoušci, tak jsem na tom školním dni ve starém lese, tak se podívejte třeba tady na 120 let starý smrk. Já tam ani tu kameru nedám, jo. Támhle prostě je starý strom, který je úplně mrtvej, jo, ale stojí. V něm žijou ptáci a insekt. Takže dneska tu chodíme celý den po lese. Je nás tu 25 Švédů, který mluví různýma dialektama. Já jsem byl s jedním, který se jmenuje Tom. Strašně fajn kluk. A měli jsme prostě dělat takový jakoby testovací cirkly, kde jsme měli najít jako různý živočichy, různý rostliny, mrtvý dřevo, jaký mají věk ty dřeva a tak dále. Měli jsme tu i pauzu, to se mi hrozně líbilo, že tady v lese prostě ty lidi si tak posedali, sedli jsme si do kruhu a v podstatě oni vyndali třeba plynový vařiče nebo prostě takový ty nalích a udělali si různý jídla, nějaký tam luštěniny a tak dále. No a v podstatě v té přírodě jsme se tu takhle najedli na oběd. Podívejte se dáme na ten smrkový les, který je úplně celý vlastně. Nikdy tady nebyla žádná mašina a dole jsou samý, jak to říct, mechy a kapradí. Takže tam hodně vody a tudy tohle se udělalo prostě, když doba ledová sebou při tom tání valila kameny, tak se tu udělala taková jako průtrž, vlastně taková dolina a tam teď vždycky stejká ta voda. Jo? Podívejte se, kolik je tu těch mrtvých dřev. To je takový typický starý les, který není nijak, jo, jakoby udržovaný, prostě to tu roste a našli jsme tu i pozůstatky jako ohňů a tak dále. Takže zajímavá věc. Zkusím vám natočit trošku ty lidi, co jsou tu, jsou to různý věkové kategorie, tamhle píšou nějaký testy, že jo, a tak dále, a tak dále. Takže se podívejte, tam sedí třeba teď tři takový holka a dva kluci, nebo jak to je. A píšou testy a píšou, co tu našli. Učitelka mezi tím chodí, radí nám. Tak zase krásný počasí, 20 stupňů, paráda. Teď se tam něco děje, tak budeme asi zastavovat. Tak tady je ta grupa moje, se kterou chodím. Tak tady jsme byli dneska. Naturrezervát. Anglicky, německy a samozřejmě tady jaký les je vyčleněný, jaký tu můžeme najít prostě živočichy a jak to tu dřív vypadalo. Teď je to zarostlý les. Takže díky za pozornost. Tady máme ještě nějaký, koukám, připomínky, že tu člověk může nechat něco napsanýho, jak by měli pečovat o tuhle přírodní rezervaci. Takže zajímavá věc. Zase jsem se dozvěděl spoustu zajímavých věcí a ukončíme tenhle vstup. Ukončíme pohledem na ptačí budku v přírodní rezervaci. A samozřejmě, co nemůže chybět v přírodní rezervaci, sluneční brejle. A jedeme na kávu a už domů 300 km.